Jak to ten Martin měl jít do školy a furt nesce můvy? To bylo, tak Martinovi už bylo 10 roků. A tata, ten každé ráno jak starý, flaška slivovice byla na stole a oni to neměrali. Vždycky raz, dvakrát, třikrát. Teď ti nám povídají, zas to do sebe, jak kotíš, jak to jim to. Ale aj co ty budeš. A naléli tři štamprle. A povídá toto, co to je tři štamprle. No povídá, i Martinovi musíme nalét, protože má 10 roků. Že Ježíš Maria, ty ho budeš kazit hned do 10 roků. A co na něj už pokazíš? Já nevím, na čí straně byla chyba, ale Martin nemluví, tak co? Tak teďka pora a také bank. Tak Daria vypíjí každý štampl a Martin povídá, je slabá. Čili teďka povídají, vasoň ti dušo, jak je to možné, že s nemluvil do posavá? A Martin, že mami nebylo o čem. Vzpomíná si ještě všichni, brzo bude Ani. A starý děda Tomeček chodívávali vždycky na tyto Ani vyhrávat. Byli muzikantem, hrávávali v dechové muzice klarinet a potom sám na harmoniku, ale jak došlo svatý Ani, tak chodili a tak si nabrali, že už kolikrát se nemohli ani dobrovat dom. Všichni, jak bylo teda, tak naraz povídal, no už přes dědinu nepůjdu, kdybych někého potkal, tak bych se musel hanit. Já půjdu radši humnem. A tak poza humny šli, ale včil vlézli místo do svojeho humna do sousedového. A oni tam měli parejniště. Pěstovali tam nějaké sováty a já nevím co. No a oni jak včil vlézli do toho sousedového humna, tak vlézli do toho parejniště a on to družalo. A povídají, kruci nál, však jsou staré hovado, ale na Anu takového mrázu jsem ještě nezažil. Příhod je dejakový, opravdu dejakový. Já jsem začal za zhrubé hrbce, ty si vykládat, pan učitel, když tam učiteloval. Učili se různé pěsničky, nejenom lidové, ale i takové obecní. Učili se tluče bubeníček, tluče na buben, oni hráli na husle, naučili jich to. Já se začal vyprávět, já nevím, jestli je to pravda, ale bodaj je. A či v tom, jak se to naučili, jeden žák se hlásí, pane učiteli, já to umím ještě jináč. Jak pověz? A už začal zpívat, tluče bubeníček, tluče na vrata, došla mu otevřít baba nahatá. Bubeník se naparuje a ovéska vystrkuje, ona kričí, tóny, tóny, nechytaj mě za citrón. Pan učitel zostal jak oparený, ale vždycky vaše mínek říkal, opanoval se a povídá, a čujte, děcka, co to byly za citróny? A v tom ta jedna žačka se hlásí, povídá, ona podaj nesla ze spouku v tašce citróny a mi z nich tál. Takže to, to se mělo udát v hrubé hrbce. My jsme vzpomínali, když jsme seděli u té medovej, pan učitel vzpomínal pěknou takovou věc, když spěšej se často varívali gule. Ale to je pravda. Protože jak došel podzim, dozrávali duranzie, tak to bylo pro kuchárky najsnadnější. Aj? Trochu těsta vždycky omotali, uvarili a gule se varili každý den. Strýc už povídají, Ježišu, Mario, mamo, to už není možné, gule na gule piju.
Tak už jsem to, on posypala jedenkrát tady perníkem, po druhé zase sírem, po třetí jsem zase čím si ještě makem jsem to udělal. Dneska jsou aj makem udělané, aj? Strýcko vzal, to už já vůbec nebudu. Tak prosím tě, není škoda toho maku, aspoň ten mak olíš. A ostatní můžeš dávat psovi. A tak strýc si dali jeden kastrolek, kde odhazovali ty gule a každou tu gulu olízovali. No a včil, Martinek se na gánku hrál a šli souseda k ním. Kudá Martinku, tatíček, jdu doma, suva, co dívají? Olízují psovi gule. Když jste vzpomněli toho psa, já jsem si vzpomněl tež na jedno. To je pravda, to je pravdivé všecko. Hrubej vrbce, Franta Pavlíku zabili a když jsme vzpomněli toho psa, tak z toho důvodu to vzpomínám. Zabili a ty orezky zostávali na kovásky. A nevím, jestli bylo teplé, nebo jak bylo. Vždycky na kovásky se naloží musela dát do sklepa, nebo do ledničky, nebo co. A oni si to zapomněli, já nevím co. Franta, že co, že začali jsme to dělat a už to bylo trochu cítit, Bohdan, co s tím? No tak jsme to toho dali, Bohdan, dajte do toho špecí, pridali špecí, to se zaudí, to bude dobré. Jo, pridali špecí, všecko, dali do údiny, vytáhli to ještě horší. A Franto, co jste s tím udělali, s těma koubáskama, kolik metrů? No, víš co, pes nám nechce uspávat v bůdě. Tak jsem vzal ty koubásky, omotal jsem psovi půdu, pes vždycky došel, utrhel si kolik seu, ze dvě, ze tři, lehel do půdy, vartoval, postavil jsem kýbl vody, vždycky se napil, babil tam špecí, tak je už řízeň dobrou. A on vám ty kobásky všecky sežral a nic mu nebylo. Povídá, jak se žeral kovásky, zase jí spával vedle, do té budy už nechci odpovědět. Tak a já ještě nakonec jednu. Chlapi, blížili se svátky vánoční, tak povídají, tým počúvaj, byli to hroťáci starý Jura Ščipčák a ten druhý se jmenovali bodaj Malár. A vůbec hojně vždycky říkávali, že ten Ščipčák jich poučoval, že do školy chodit nemusíš, svět ti rozum nažene. A pamatuj si, když se toho to budeš držat, všady se dostaneš. Aj? No a samozřejmě, tak dva strýce povídali, že budou svátky, že tak by měli jít aspoň ke zpovědi. Ale aby to s nich lahůčko šlo, takže stavila se unorka, ano, a že si tam dají pár štamprlí, aby to bylo lehčí teda pro ně. No tak si dávali a porád, no a nakonec už, když to byl večer, no co včil? No on povídá ten Malár, že já půjdeme k velebnému pánovi a dom, protože já tam dělám takého hospodára, oni nás zeberou aj večer. No tak dobře, tak šli a včilkají, tma bylo, ten zaklepal na dvera, nic. Zaklepal lepší a všel na jedenkrát se otevřeli okno a oni se tak před tím oknem pěkně kolébali jeden z jedné strany na druhou a povídá, co si přejete, že velebný pane, my bychom se rádi vyspovedali. Ten se na ní dívají a povídají, ale já nikoho v podnapilém stavu nespovídám. A Ščipčák, že vidíš, aj velebný pan jsou nakotený.